Ahoj, já jsem Petrosaurus, vítám vás u 10. návodu na tvorbu Minecraft miniher a v tomto díle si uděláme vlny zombíků. Asi to budu muset rozdělit na dva díly. V tomto prvním díle uděláme, že budeme vybírat náhodné tři lokace a odpočítávání k tomu. Já to pak všechno hned vysvětlím. A v příštím díle uděláme samotné ty zombíky. Takže, jak to myslím, bude to tak, že každých 30 vteřin nebo 20 vteřin se budou na určitých třech náhodně vybraných lokací, o který si nastavíme v konfigu, tak se tam objeví zombíci, protože děláme plugin na zombie arénu, jo, aby měli hráči co zabíjet. Takže tady si uděláme nový a to bude třeba vlny, tak. Public static void. Co třeba to je jedno? Jo, takže teď začneme odpočítáváním. Jo, těch každých 20 vteřin se nám to bude opakovat, ten cyklus. Takže to uděláme bucket.get. server.getScheduler.ne. Takže tady tohle to since repeating task. Tohle. Main.plugin. Máme tady nastavení, jo, stop. New runnable. Tak hned to bude 0L a tady nebude 20L každou vteřinu, ale bude to každých 20 vteřin. Takže 20 krát 20 je 2x2 je 4, tak počkat, 24 a 2 nuly, fakt, 20 krát 20, jo asi jo. Takže to by mělo být každých 20 sekund. Jo, jedna sekunda je 20L, takže krát 20, 400. Takže public void run. Tak, a to budeme mít tady. Použijeme to, co jsme si ukazovali v některém, nevím jakém díle. A to bylo náhodné lokace. Použijeme tady tohle 100, ale nebude to úplně přesně. A to jsem potřeboval. Locations. Tak. Bucket.getWorld. Jo. Tak world nepotřebujeme. Teď trošku si to musíme upravit. Takže if c se rovná 0. Return decode location, máme tady tu metodu decode location. Aha, nemáme, tak to nevadí. Tady si ji najdeme. Ne, tady, aha. Tak to máme špatně, to nevadí. Takže co je tohle? Dobrý, tak to si tam můžeme dát. To si tam dáme všechno. Jo, nevím teď, v jakém jsem to ukazoval díle, to už najdete, doufám. Takže decode location a tady bude, jo, takže lokace 1, tohle už nepotřebujeme a do configu, který jsem ještě nevytvořil, config.iml a do configu si teda lokace 1 dáme. Lokace 1 musí tam být x, jo, třeba 20,
lokace 2 / y 64 třeba lokace 3 / z taky 20 třeba lokace 3 / 1 to má být všechno 1, pardon. Lokace 1 / svět, že jo? Jo, 1 / svět. World. Třeba. Tak, no a teď budeme zase muset pak udělat ty lokace 2 a takovýhle to pak uděláme. Jo, takže tady si dáme třeba decode location. Lokace 2 a napíšeme to ještě všude sem, pak změníme jenom to. A co je L1? Aha, tak tam dáme zase, takže lokace 2, 3, 4, 5. 6 a 7. Puf, takže tohle musíme ještě 6x nakopírovat. Akorát tady změnit tohle. Tak, takže to máme. Jo, jo, jo. Tak, jo, ale my ještě musíme vlastně změnit ty čísla tady. Ježíš, tak tady bude 30. 40, 50, 60, 70 a 80 třeba. Pak to když tak změníme podle toho, jestli to bude nějaký divný. Tak, proč mi to tady svítí červeně tohle? Aha. Pořád. Jasně. Tak. Takže to bychom měli vybrat lokaci. Ale to jsme zatím nic neudělali. Teď potřebujeme tady ty vlny. A my si to vlastně ještě trochu upravíme. A tady bude list. Location ignore. Tak a sem si dáme public static list location ignore rovná se new array list location. Tak, no a do toho listu my budeme psát ty lokace, které už se vybraly, aby se nám nevybraly dvakrát. Jo, takže tady bude ignore.add. Ježiš, teď to musíme zase psát takhle strašně. Takhle, tam bude tohle. Aha. Jak to? Tak to napíšeme sem. A ne. Jo, aha. Jo, jasně, ignore.ne. Jenom ignore.add. Jasně. Tak. Nebo ne? Jo. Tak, teď to jenom skopírujeme, napíšeme. Sem změníme na 2. Teď sem změníme na 3. Tady na 4. Tady na 5.
6. A sem to uděláme. Elze. 7. Tak. Aha, ono to vlastně ještě nebude tak jednoduchý. Puh. A tady ještě musíme udělat if. Je, to bude ještě složitý, já bych to možná jakože udělal. Já to nechci zbytečně už zdržovat ten díl. Klidně někdy jindy si to uděláme jinak a líp. Že uděláme, že vybereme prostě 3 lokace a nebudeme řešit, jestli to je stejný nebo není. Zatím. A pak to někdy, když tak vylepšíme. Jo, takže locations tečka vybrat lokaci. Ne. Vybrat lokaci tečka spawn. Tak jak to? Aha. Jasně, hned to bude. Tečka get world. A jak to je? Omlouvám se, že to takhle zdržuju strašně. Get world. Jo, jasně. Jak to je lokace? Jedna nebo? Jo, třeba. Tečka. Tak jak to, že to nejde? To je typ world? A tak počkat. Get world. Jo, jasně, locations. Ne, tak tady bude prostě world. Konečně spawn entity. Ne, tečka. Vybrat lokaci. Entity type tečka zombie a to uděláme trošku jinak. Entity n tečka set custom name green plus zombie. Tak. A jak to je? Je to typu world nebo není? Jo, on je to string. No, tak to jo. Get world. Tak. Má se tam psát lokace. Jo, dobrý, dobrý. Ach, co jsem to zase udělal. Co s tím? Asi to přesuneme takhle sem. Tak. Dobrý. Takže ještě abych to nějak tak vysvětlil. No, takže tohle, co to umíme, umíme. Tady to už jsme si myslím ukazovali, ale budu to ještě někdy ukazovat jindy v nějakém návodu na tvorbu Minecraft pluginu. Jo, takže tady jsme si
našli ten svět, jo, který bude v konfigu pod lokací 1. Oni všichni ty lokace budou mít stejný svět, tak je jedno, jakou lokaci sem napíšeme. Tam spawn entity, vybereme náhodnou lokaci z těch, co jsou v konfigu, jo, z těch 7. 7, ano. A objeví se tam zombie. A ještě se mu nastaví jméno na zombie a ještě můžeme třeba set. Aha. Dobrý, tak to uděláme někdy jindy, až budeme třeba dělat vlastní entity někdy. Tak. Aha, tak to nebudeme ani rozdělovat asi na dva díly. A máme to takhle hotový, ještě jenom do game start dáme vlny tečka. Co? To nám začne odpočítávat a game.stop. Stop. Player up, tak jak to známe. Jo, to až někdy uděláme. V tomhle pluginu uděláme trošku jinčí detekci výhry. A tady dáme, jo, vlny tečka d, to hned uděláme, ne, public static void d, tečka, cancel task, main.plugin. Tak. Dobrý. Takže to máme. Teď se nám už budou na těch lokacích každých 20 vteřin spawnovat zombie. Jo, takhle se objeví jenom jedno, tak můžeme jich tam udělat víc třeba. Ach, tak to jenom budeme kopírovat. Tak. Rychle třeba zatím uděláme provizorně. Aha, jasně, a my ještě bychom si měli udělat, aby se objevili všichni na jedný, že jo? Location rovná se locations tečka vybrat lokaci. Tak a tady dáme jenom L. Aby se všichni objevili na jedný. L. Jo, takže ještě teda jednoho. Jo, ale jinak bychom jich asi udělali i víc a pak někdy, pak to uděláme lepší, že budou mít i lepší nějaké schopnosti, uvidíme. Takže to bude pro dnešní díl všechno, omlouvám se, že dnešní díl byl takový trochu nudnější asi a málo jsem toho asi vysvětlil, ale ono není moc co k tomu vysvětlit. Jo, když tak se mi zeptejte v komentářích. Takže děkuji tedy za zhlédnutí a budu se těšit příště. Ahoj. Tak ještě při úpravě jsem si všimnul, že my jsme vlastně vybrali jenom jednu lokaci. A to opravíme jednoduše, že uděláme ještě jednou. Teď se vybere jiná lokace. Skopírujeme celý tady tohle. Tady jenom změníme. Jo, tady musí být něco zase jinýho. 7, 8, 9. 10, 11, jo, my jsme chtěli vybrat 3 lokace a vybrali jsme jenom jednu. 8, 9,
10. Deset a jedenáct. Tak. A tady bude L2 jenom. Jo, a to stejný můžeme udělat i pro L3 a tak dále. A ne. Takhle. Jo, takže udělejte si toho, kolik chcete.